Úterý 9. února, den před popeleční středou, končilo letošní masopustní období. Právě masopustní úterý bývá nejprožívanějším a nejveselějším dnem masopustu a hliničtí občané si ho po celém městě a především odpoledne na Betlémě náležitě užili. Už po čtvrté probíhalo v Hlinsku rozloučení s masopustem, které připravil soubor lidových staveb Vysočina, děti z hlineckých škol i školek, ty se na ně náležitě nachystali. S významem masopustu se ve třídách průběžně seznamovali a při výtvarné výchově a pracovních činnostech si vyráběli masky. Říkali si, ve kterém období se masopust slavil a proč, jaké zvyky či tradice se dodržovaly. Vlastní program začal v dopoledních hodinách před základní školou Smetanova, kde se před 9:30 shromáždili žáci ze všech hlineckých základních a mateřských škol v tradičních i méně tradičních maskách. Přivítali je zástupci informačního centra a souboru lidových staveb Vysočina. Dobré dopoledne všem, kdo jste přišli dneska na naši akci. Hlavně vítám všechny třídy z mateřských škol, základních hlineckých škol a letos poprvé i z gymnázia místního hlineckého. Letošní ročník akce Rozloučení s masopustem je již čtvrtým ročníkem, takže se stáváme pomaličku tradicí. A doufáme všichni, jak tady jsme, že v dalších ročnících budeme v této krásné tradici pokračovat. Vítám všechny nádherné masky, které jsem si už tady prohlídla a musím říct, že vám to letos všem krásně sluší. Pak už se dlouhý průvod vydal za doprovodu mrákotinky na cestu hlineckými ulicemi. Letos počasí přálo, jen občas někomu v prudkém porivu větru uletěla čepice. Krátká zastávka s tancem i písničkou potěšila obyvatele domova seniorů Drachtínka a odtud děti směřovaly přes Komenského ulici na Tylovo náměstí, prošly kolem gymnázia a cílem barevného průvodu masek byl Betlém, kde dětský masopust vyvrcholil. Osobitou atmosféru mělo i pokračování programu před hlineckou radnicí. Tam přicházel za doprovodu hlinečanky před 14. hodinou průvod masek z hlinecké místní části Blatno. Blatenská maškara požádala starostu Miroslava Krčila o povolení a ten jim s úsměvem na dnešní den vládu nad městem předal. Hezké odpoledne, dámy a pánové. Je tady pro vás nějaká maškara? Odpoledne, děkuju. Velmi vážený pane starosto, přemilý pane místostarosto, staročeská maškara přišla, aby vás srdečně pozdravila, vaši milost moci ouřední o povolení jest uděliti Ráčiva k návštěvě obce Hlinsko a místní části Betlém, což vaše království jest. Své konání dnes čiňte se vší důsledností, ale zároveň ve vší počestnosti. Neopomeňte ničeho, co patří k té správné obchůzce. Tímto vám pro dnešní odpoledne předávám pomyslnou vládu nad městem. Opatrně na mě, jo? Ale je tak méně. Asi to tady jo. Náš pan starosta, když vylezem mezi lidi, tak by se mohl aspoň učesat. Zástup masek se za zpěvu a tance přesunul na Betlém, kde proběhla tradiční rozpustilá obchůzka mezi jednotlivými roubenkami. Po celý den si návštěvníci mohli koupit a ochutnat nejrůznější dobroty u stánku na Betlémě. Nechyběla staročeská zabíječka v hospodě u svatého Huberta, dále pak horká medovina, čaj, koblihy, klobásky a další dobroty. Závěr obchůzky patřil tradičnímu obyčeji porážení kobily, to proběhlo před 16:00 odpolední. Hlinecko je jednou z mála oblastí, kde se tradice masopustních obchůzek dochovala v téměř nezměněné podobě a obyvatelé obcí mají být proč na toto dědictví po předcích patřičně hrdí.
Běžte, běžte. Musíme se dostat.